Takže dobré ráno, dámy a pánové. Děkuji za pozvání na vaši konferenci jarní. Já to budu mít trošku složitější, protože nebudu mít tak hezké obrázky jako pan docent Vráblík svých pacientů, které tam měl tak hezky nakreslené, a taky se všichni těšíte už na ochutnávku rostlinných živočišných tuků, takže doufám, že budete věnovat aspoň částečně pozornost těm slajdům. Můj úkol je mluvit o adherenci pacientů, kteří mají arteriální hypertenzi, dyslipidémii k léčbě, což je samozřejmě trošku nošení dříví do lesa, protože tyto slajdy jste viděli stokrát, nicméně pro připomenutí je potřeba zdůraznit, v jaké fázi my bychom měli věnovat pozornost našim pacientům, ať už s hypertenzí nebo s dyslipidémii. Myslím si, že by to bylo právě mělo být v těch prvních 12 měsících po preskripci, po nasazení daného léku, protože jak vidíte, ta compliance nebo adherence k nasazenému konkrétnímu léku A nebo B dramaticky klesá, a právě v tom prvním roce je ten pokles nejvýraznější a pak nastává jakési plato. Ta data se týkají jak mužské, tak ženské populace a jsou podepřena velkým množstvím probandům zařazených do tohoto retrospektivního sledování, jak je vidět. A je nám všem jasné, že příčinou neustále nedostatečné kontroly hypertenze není jenom to, že dáváme, řekněme, málo kombinační léčbu hypertenze, ale také nepochybně je to zhoršená compliance nebo adherence, chcete-li, k léčbě, nebo persistence, to znamená, pacienti často vysazují časně nasazené léky, a všichni víme, že antihypertenzní léčba, stejně jako léčba hypolipidemická, je v drtivé většině případů celoživotní. Samozřejmě hrají zde roli i některé další fenomény, jako nedostatečná farmakologická léčba, k tomu se ještě můžeme vrátit, či vedlejší účinky léku, případně lékové interakce, či případně další fenomény, jako sekundární hypertenze, kdy zejména primární hyperaldosteronismus je nejčastější příčinou sekundární hypertenze a rezistentní hypertenze vůbec. Je jasné, že ty osoby, které mají nedostatečnou adherenci k nasazené farmakologické léčbě, také mají špatnou kontrolu cílových hodnot krevního tlaku, respektive mají nedostatečnou kontrolu hypertenze, jak vyplývá z tohoto obrázku, kde ti pacienti, kteří měli nejvyšší adherenci k léčbě, byť ne zdaleka optimální, jak je vidět, měli také daleko častěji adekvátní kontrolu krevního tlaku, to znamená dosahovali cílových hodnot pod 140 na 90 oproti těm, kde ta compliance nebo adherence k léčbě byla střední nebo nízká. Něco podobného vidíme v bledě modrém v celé řadě dalších studií. Tento obrázek jste viděli také asi 100x nebo 1000x, nicméně když se nad ním zamyslíme, tak vidíme, že takový průměrný hypertonik podle mého názoru v České republice bere v současné době někde mezi 5 a 9 tabletami a dostáváme se někde na úroveň 25% adherence. To je opravdu tristní, čili dá se říct, že pacient, který má metabolický syndrom, který má obezitu, který má dyslipidémii, který má diabetes mellitus druhého typu a současně vysoký krevní tlak, tak zhruba bere pouze 1/4 léků, zhruba statisticky, kterému nasazujeme, kterému doporučujeme. A tady je něco podobného opět, je to retrospektivní analýza ze Spojených států, ze státu New Jersey, která ukazuje procento pacientů, kteří si nevyzvedli, respektive vyzvedli recept. Čili vidíte, že druhý recept po preskripci si vyzvedlo pouze 21% pacientů, a 79% pacientů ze státu New Jersey si vůbec nevyzvedlo druhý recept, který jim byl napsán lékařem, čili to jsou vlastně data, která jsou ještě tristnější než data z našich zeměpisných šířek. Pan docent Vráblík už tento slide ukazoval, to jsou data doktora Štraucha od nás, našeho centra spolupracovníků, které jsme dosud nepublikovali, teď se o to v časopise Journal Hypertension snažíme. A to jsou data podepřená velkým množstvím probandů s takzvanou rezistentní hypertenzí, to znamená s tou nejtěžší formou hypertenze, kteří berou mnohdy 5, 6, 7 různých preparátů. A když se podíváme na jejich, řekněme, compliance nebo adherenci k léčbě z pohledu toxikologického, z pohledu stanovení hladin antihypertenzí, tak vidíte, že u těchto pacientů v ambulantním provozu, to je důležité zdůraznit, protože za hospitalizace ta data můžou být trošku jiná, zhruba 50% z nich pouze bralo nasazenou léčbu. To znamená, u 50% z nich jsme detekovali
hladiny antihypertenzy v adekvátním rozmezí. U 23% jsme třeba 5-6 léků nedetekovali vůbec, čili ta data byla úplně negativní a částečně negativní, to znamená některé hladiny některých léků byly detekovatelné a jiné nikoli 24%. Čili hrubě se dá říci, že u těžké hypertenze máme zkušenost, že pouze polovina pacientů bere léky správně. Jak této situaci předejít, nebo jak vůbec se s tím vypořádat? Tak jednou z možností je nepochybně, a je to moderní trend farmakoterapie, nejen v oblasti kardiologie a některých dalších oborech rovněž, použití fixní kombinace. Ty fixní kombinace mají celou řadu výhod, které jsem se zde pokusil sumarizovat. Vedou k větší účinnosti, vedou k rychlejšímu dosažení cílových hodnot, což si myslím, že je velmi důležité, protože máme data ze studie Value, která přesvědčivě ukazují, že ty osoby, které dosahovaly časnější kontrol hypertenze, také měly podstatně nižší kardiovaskulární riziko. Bylo to v té amlodipinové větvi oproti valsartanu. A to může také vést lepší odpovědi na terapii a lepší snášenlivosti, čili fixní kombinace také obvykle vedou k lepší toleranci a to může vést zlepšení compliance, adherence k léčbě a diskutuje se také, zdali fixní kombinace nebo použití fixních kombinací povede k nižším nákladům, jestli ekonomická hlediska budou převažovat nebo nikoli. V některých státech to tak je, v některých evropských zemích to tak úplně není. Toto jsou nová guidelines České společnosti pro hypertenzi, ukazující, že kdybychom měli používat dvojkombinaci antihypertenziv, to si myslím, že také všichni dobře známe nebo víme, to znamená u středně těžké hypertenze, nebo tam, kde bychom měli dosahovat, řekněme, ještě razantnějšího snížení krevního tlaku někam k hodnotě 130/80. Vy v těchto případech bychom měli používat již při zahajování farmakologické léčby hypertenze kombinační léčbu a myslím si, že ve všech těchto případech bychom měli začít již používat fixní kombinace. A je otázka, jestli již u té, řekněme, mírné hypertenze také bychom neměli začít s fixní kombinací dvou antihypertenzí v nízkých dávkách, které by, řekněme, nevedly k riziku hypotenze. A také z tohoto pohledu jsou nejpraktičtější ty fixní kombinace, kde existují různé síly obou složek. Ale z pohledu bloku, o kterém dneska diskutujeme, to znamená z pohledu současné léčby hypertenze, současné léčby dyslipidemie, stojí za připomenutí data paní doktorky Josefové a paní profesorky Cívkové z ambulance preventivní kardiologie z IKEMu, respektive Thomayerovy nemocnice nyní, ukazující, že vlastně málo který hypertonik má hypertenzi samostatně, skoro všichni hypertonici mají současně k tomu dyslipidemii. Pouze 10% hypertoniků v České republice na základě těchto dat má normální hodnoty cholesterolu, normální hodnoty lipidového spektra a 90% má dyslipidemii. A jasné, že hypertenze, dyslipidemie jde ruku v ruce a jsou to nejvýznamnější rizikové faktory aterosklerozy, to samozřejmě všichni dobře víme, jejich, řekněme, výskyt stoupá s věkem, což je také důležité, nebo to také všichni víme, ale když dosáhneme současně redukce krevního tlaku adekvátním způsobem, to znamená 10%, to si myslím, že není vůbec špatné, a 10% snížení celkového cholesterolu, tak vidíte, že ta redukce kardiovaskulární rizika je ještě mnohem impresivnější a dosahuje až 45% a toho bychom si měli být vědomi ve své každodenní praxi. Tyto slajdy ze studia Scott jste viděli také, pan docent Vráblík už je v menší míře ukazoval, čili vidíte, že poměrně malé snížení celkového cholesterolu a LDL cholesterolu malou dávkou originálního atorvastatinu vedlo k poměrně impresivnímu snížení celkového i LDL cholesterolu v této studii, ve studii ASCOT, v té lipidové větvi a toto poměrně malé snížení celkového LDL cholesterolu se promítlo do výrazného klinického benefitu, protože v této studii atorvastatin významně snížil riziko nefatální infarktu a fatální ischemické choroby srdeční a snížil současně i riziko celé řady dalších parametrů a když se rozpomeneme na ty výsledky, tak právě interakce mezi statinem, amlodipinem a perindoprolem se ukázala být nejvýznamnější oproti té větvi, kde byl podáván beta-blok diuretikum a byl přidáván statin, kde to snížení rizika zdaleka nebylo tak impresivní.
Zdá se tedy, že mnohem výraznější a mnohem významnější pro naši každodenní klinickou praxi je používat fixní kombinace, protože samozřejmě, jestliže někdo má 8-7 různých preparátů, užívá je odděleně, tak ta compliance bude nízká. Čili tohle je srovnání adherence k léčbě mezi pacienty, kteří užívali antihypertenzní hypolipidemickou terapii odděleně, a vidíte, že ta compliance je v dlouhodobého pohledu velmi, velmi nízká. Máme samozřejmě data, která ukazují přesvědčivě, že je velice vhodné používat fixní kombinaci hypolipidemika a antihypertenziva. A toto jsou data ze studie CARPE, která si dala za cíl zjistit, zdali fixní kombinace atorvastatinu a amlodipínu, to znamená preparát Caduet, povede k vyšší adherenci než jeho jednotlivé složky. A když se podíváme na výsledky, tak je to co bychom asi byli očekávali. To znamená, ta fixní kombinace hypolipidemika a antihypertenziva významně zlepšovala adherenci k léčbě než oddělená léčba. Ať už to byla oddělená léčba atorvastatinem, amlodipínem, nebo amlodipín plus jiný statin, či jiný blokátor kalciových kanálů, atorvastatin a podobně. No a podobná data jsme zaznamenali také v jiné studii, která se nazývá Avalon, kde opět fixní kombinace malé dávky blokátoru kalciových kanálů, amlodipínu a malé dávky statinu, atorvastatinu, vedla k daleko častějšímu dosažení doporučených cílových hodnot krevního tlaku a cholesterolu oproti těm pacientům, kteří užívali ty jednotlivé složky odděleně nebo placebo. Pak zde máme data ze Slovenské republiky, kde nedávno byl dokončen projekt, který si nazývá Strong Duet, Slovak Trial on Cardiovascular Reduction Following National Guidelines, tady to je akronym. Tato studie nebo epidemiologická studie měla dvě fáze. Prvá fáze zahrnula téměř 5000 pacientů a ta druhá otevřená multicentrická observační studie zahrnula téměř 1500 pacientů. A když se podíváme na tu prvou fázi, na tu epidemiologickou, tak vidíte, že ta data ze Slovenska nejsou příliš povzbudivá. 81% pacientů nedosahovalo cílových hodnot krevního tlaku, čili to je ještě o něco horší než v České republice, kde v současné době jsme někde kolem 30% pacientů, kteří dosahují cílových hodnot, a 61% pacientů se současnou dyslipidémií také nedosahovalo cílových hodnot LDL cholesterolu. A tato otevřená multicentrická observační studie, kde vidíte, zahrnovala tyto pacienty, kteří byli léčeni fixní kombinací atorvastatin a amlodipína. Tato fixní kombinace v té druhé fázi této studie vedla k významnému zlepšení cílových hodnot krevního tlaku, jak je patrné z tohoto diapozitivu, a nebo také významnému zlepšení cílových hodnot LDL cholesterolu právě díky té fixní kombinaci amlodipína atorvastatina, a to se promítlo samozřejmě do významného ovlivnění kardiovaskulární rizika pomocí rizikového skóre, které bylo sníženo touto fixní kombinací téměř o 50% v této studii. Čili abych dodržel čas, co se dá říci na závěr. Podle mého názoru fixní kombinace nepochybně představují moderní trend kardiovaskulární farmakoterapie, vedou ke zvýšení adherence a časnější normalizaci cílových hodnot. V současné době jsou studie v běhu, které také začínají používat i fixní trojkombinaci antihypertenziv, a také se často používá v poslední době fixní kombinace v některých studiích, kde je hypolipidemikum, antihypertenzivum a antiagregační látka. Ty studie jsou v Americe a v Ázii nyní v běhu a uvidíme jejich výsledek. Čili to je taková ta teorie polypil. Myslím si, že polypil má budoucnost nepochybně, čili to fixní kombinace dozná většího rozšíření v budoucnu, to je zcela jisté. Zlepšuje prognózu, ukazuje se, že ti pacienti, kteří od samého začátku nasazení farmakologické léčby hypertenze, případně dyslipidemie, berou kombinaci dvou složek, tak jsou na tom, ať už ve volné formě, anebo ve fixní kombinaci, mají lepší kardiovaskulární prognózu i celkovou prognózu oproti těm pacientům, kteří užívají od samého začátku farmakologické léčby hypertenze monoterapii. Je to logické, protože samozřejmě ti pacienti, kteří užívají fixní kombinaci, případně volnou kombinaci, dosahují častěji cílových hodnot.
Fixní kombinace antihypertenziva a hypolipidemika je velice užitečná díky časté koincidenci obou rizikových faktorů, jak už jsem ukazoval, a výrazně ještě snižuje kardiovaskulární riziko, čili přeneseno do praxe téměř u každého našeho pacienta, který trpí vysokým krevním tlakem, bychom měli používat minimálně malou dávku statinu. Originální fixní kombinace amlodipin a atorvastatin je vysoce účinná, má velmi dobrou toleranci a má pozitivní data z klinických studií. Na závěr samozřejmě bych měl zodpovědět tu otázku, kterou jsem si kladl na začátku té přednášky, to znamená, jak a čím můžeme nejlépe ovlivnit adherenci k léčbě. Samozřejmě nebude asi existovat tady žádná magic formula, žádné kouzelné doporučení, nicméně myslím si, že bychom se měli snažit přiblížit některým parametrům, které zde zmíním. Měli bychom edukovat a motivovat naše pacienty, protože víme, že hypertenze a dyslipidemie je asymptomatická drtivě většině případů. Měli bychom podávat co nejmenší počet tablet nezbytně nutný, který je potřebný k dosažení těch cílových hodnot krevního tlaku a dyslipidemie. A samozřejmě v tomto kontextu bychom měli častěji zvažovat fixní kombinace. Podávání fixních kombinací s velmi dobrou tolerancí můžeme s nízkým výskytem vedlejších účinků můžeme významně zlepšit adherenci. Zlepšit adherenci také můžeme podávání fixních kombinací s 24-hodinovým účinkem, s dalším účinkem při podávání jednou denně. A důležité je také si uvědomit, že čím časněji dosáhneme cílových hodnot krevního tlaku či celkového cholesterolu, tím je pravděpodobnější dobrá spolupráce našimi pacienty. A také třeba říci, že originální fixní kombinace amlodipin a atorvastatin zlepšuje adherenci a kontrolu rizikových faktorů. Ale samozřejmě pro osud našich nemocných je naprosto nezbytně nutná velmi dobrá tolerance léčby, protože jedině velmi dobrá tolerance léčby zajistí dobrou spolupráci s lékařem, jak je patrné z tohoto slajdu. Děkuji za pozornost.